Častě i tisícovky a dvoutisícovky. S nimi pak platil za erotické masáže. Tady si ale falešných peněz všimli a zavolali právě policisty. Seniorovi teď hrozí až 3 roky za mřížemi. Domova a ze světa. Brambor bude letos více a koupíme je levněji díky dobré úrodě. Kilo brambor z letošní sklizně bude asi o 2 koruny levnější než loni, kdy jsme za kilo zaplatili až 20 korun. Hlavní sklizeň začne ve druhé polovině prázdnin. Komunisté a hnutí Úsvit chtějí svolat mimořádnou schůzi sněmovny, a to kvůli církevním restitucím. Podle nich úřady nežádají po žadatelích o majetek všechny potřebné doklady a porušují tak zákon. Údajně tak hrozí, že by církve mohly dostat majetek, který před únorem 1948 vůbec nevlastnili. Británii otřásá pořádný skandál. Policie provedla na celém území rozsáhlý zátah proti pedofilům. Zadržela přes 600 lidí, mimo jiné i lékaře, skautské vedoucí i učitele. V péči úřadů skončilo více než 400 dětí. Cílem celé akce bylo odkrýt síť pedofilů, kteří si dětské porno a snímky nahých dětí vyměňovali přes internet. Tolik zprávy, 13. hodinou, ty další opět za hodinu. Krásné odpoledne. Víme, co se děje v Dubravě, víme spolu. Důvod miliony první. Transit je základ podnikání. Důvod miliony druhý. Má nízké provozní náklady. Důvod miliony třetí. Je nejbezpečnější ve své třídě. Existují miliony důvodů pro podnikání s Fordem Transit Custom. A nyní je tu jeden navíc. S financováním Entry od Ford Credit získají podnikatelé dodávku Transit Custom již za 359 900 korun bez DPH. Objevte další důvody na testovací jízdě. Navštivte prodejce Ford nebo Ford.cz. Dumak, specialista na barvy, laky, lepidla a tmely. Opava, výpadovka na krov. Od barev až po laky. Dumak umí zázrak. Nová indická kuchyně v Avionu. Indian Ostrava. Přijďte ochutnat pravé indické speciality. Například chicken tandoori. Pomalu grilované kuřecí kousky marinované ve speciální směsi. Cítíte tu vůni? Vítejte v Indii. www.indianostrava.cz. Ford Umaga. Nejlepší nabídka vozů Ford v Ostravě. www.autobond.cz. Podívejte se pod kapotu legendární Tatře. Tatra muzeum v Kopřivnici uspokojí malé i velké automobilové nadšence. Technické muzeum Tatra v Kopřivnici vás zve k návštěvě. www.tatramuseum.cz. Velká letní akce jen za 149 € pro 2 do